Takže dneska se podíváme, oj, co to je? Podíváme, jak se žije a vypadá to zatím tady špatně. Takže... Ne, jdeme pryč. To je. Že to není jakoby roční období, vidíte? Už není zima. Už je jaro. Nic je napsal. Už začne tát. Bude konec. To je to otravné zimy. Je každý zima. Kam jdeš, chlapi? Co to dělají? Teda teď se může vykrádat. Ale stejně zde nic nemají. Zajímavé je, co je to mě rejkají. Proč jsem na to přišel? Podle mě on vyvouchá a zadělá tady tohle hlínou. Nemám nápad tu Minecraftu table, nechci se no nebojte se, jako kliknu, tady to ničemu to nedělají. No tak se podíváme, je to skoro stejné, akorát nefunguje jedna věcička a kterým asi lidem, skoro všem lidem by to asi fungovalo, a něco nám nefunguje, my si vyrobíme nějaký věcičky na to. Tak dobrý, se vyrobili. Hlavně neútočte na lidi, to je pak zbytečný. No, super. Takže dám se nakácet stranu třeba. Koukejte. Vidíte, jak funguje to. Když pokácejí tohle, že se jim celý strom rozpadne. Jako v reálu, ale mně to nefunguje, nevím proč, z jakého důvodu. Vím, že jsem si mohl vyrobit kamenné věci a mně to přišlo jaksi zbytečný. Jako samozřejmě to zpomaluje, ale jakoby radši bych našel železo. Ale mně zatím ty dřevěné věci stačí. Takže pak třeba, kolik máme minus, jsme v mínusu. No, takže krávy se zabít nebudu, co to bylo? Víš, gryse, super. Znáš grysu. A blbá grysa, prostě. Nechápu, proč udělali, že grysy jakoby útočí. Vím, že jako video opravdu jako moc neútočí, ale můžeme se podívat dále. V příštím dílu bychom zase měli dělat to stejný, akorát bychom se jakoby to trošku rozšířili, prodloužili. Tady se znovu pěkně. No, pak se vrátím teda, se podívat po světě. Dopředu něco vidím. Ale dýně.
nejsme v mínusu, že je to dobrý. Byla to jen krysa. Ale taky přece ubírá. Zase krysa. Pojď krysa, pojď. Bojíš se? Co dělá tohle krys? Tak nic. Teď nevím, určitě nemám barák taky. Proč mi jenom dostávám body? No to nic, tak se vrátíme teda. Bylo lepší, když jsme šli na lov třeba večer, tady to nic nenajdeme. Takhle. Myslím, že to dobře. Ale asi ne. A tady je nějaká jeskyně. Možná bychom to mohli najít. No, možná, že bychom mohli taky umřít. No, že moc bohatý to fakt není, no, tak nic. Tak jo, tady je třeba uhlí. Ale kamarád říká, kde je uhlí, tak tam je železo. Tak se snad totiž tak někdy vrátím. Ale teď opravdu nemám čas. Zajímavá, kde je ta velká mapa. Já to nechci, děkuju. Asi dobře, nebo? Co to je? Co to je? Čekat. Někdo mi volá.